Dobrý den, vítejte u dalšího rozhovoru z magistrátu. Dnes tu sedím s prvním náměstkem primátora a radním pro sociální politiku, kulturu a řadu dalších zajímavých oborů Tomášem Vlachem. Dobrý den. Dobrý den. Chtěl jsem se vás na začátek zeptat, protože my se kolem toho točíme nějak tak celkově. Vy jste ve druhém volebním období v radě, v pozici náměstka i. Kdy jste se cítil lépe? V roce 2018 nebo letos, po případě loni, když ta koaliční jednání skončila? Tak v tom roce 2018 to bylo hodně nový pro všechny. Musím říct, že tehdy jsem se cítil asi vyšší mírou nervozity, protože jsem nevěděl tím, že jsem v politice nikdy předtím nebyl, co úplně očekávat. No a ty 4 roky jsem se snažil naplňovat program Hnutí ANO, za který jsem byl tehdy zvolen, a teď mám šanci pokračovat v připravených projektech. S čím jste vstoupil do toho druhého volebního období? Chtěli jsme především navázat na to, co opravdu se podařilo nějakým způsobem rozjet. Když jsme přišli, tak ta míra připravených dotačních programů nebyla velká. My jsme vlastně 4 roky usilovali o zapojení města do čerpání dotací. To se v té mé oblasti podařilo například s ubytovnou v ulici Čelakovského, která byla 9 let chátrající objekt v majetku města. My jsme ji vlastně byli schopni investičně podpořit díky teda žádosti o dotaci, která byla úspěšná. A teďkon v květnu se budou stěhovat první nájemníci do tohohle bydlení. Zároveň směrem k vaší pozici. Vy jste povýšil na pozici prvního náměstka, je to možná i z toho důvodu, že ta koalice je taková, řekněme, zvláštní, ale zároveň primátoru Nedvědickému po konci tohoto volebního období už bude, snad se na mě nebude zlobit, ale přes 70 let. Jste korunním princem hnutí ANO pro Ústí nad Labem? To je skoro bulvární dotaz, jo. Jako, jestli no, myslíte, umíme, že takhle jako vypadá nějaká stranická politika, to tak určitě není, že by se stanovovali korunní princové a že by někdo v politice s něčím počítal. Já jsem to spíš myslel, tak jestli... No, prostě teď mám nějakou úlohu, kolegové mi dali důvěru zastupovat hnutí ANO jako první náměstek. Pan primátor, myslím, že je velmi, velmi kompetentní na svém místě a já věřím, že bude pokračovat, protože řada primátorů, například primátor Prahy, tak v podstatě i přesto, že je v mnohem vyšším věku než pan primátor, tak myslím, že plní svoje úlohy a že ten věk není úplně to podstatný, pokud se člověk cítí zdrav, a doufám, že ty zkušenosti, které nabíráme, tak všichni kolegové, nejenom já nebo pan primátor, ale i další, pan starosta Šimanovský, pan starosta Peterka, pan starosta Kirps, paní poslankyně Fialová, další, určitě jsem zapomněl na mnohé kolegy, že budeme moc dál jakoby využívat ve prospěch města. Právě možná zajímalo, omlouvám se, že jsem chtěl vstoupit do vaší řeči, ale právě mě možná i zajímalo, jestli vy sám třeba tím, že jste i teď povýšil, ne nutně třeba v tom příštím volebním období, ale jestli si na tu funkci primátora nepomýšlíte do budoucna někdy. Jestli máte pocit, že ty zkušenosti, které teď nabýváte, k tomu potenciálně můžou vést. Já jsem do politiky šel jako odborník, který pracoval na úřadu vlády. Zabýval jsem se právě protidrogovou politikou. To znamená, ta moje odbornost je v oblasti sociálních služeb. Jako stážista, tak jsem x let pracoval i na ministerstvu kultury, takže mám i vztah ke kultuře. To jsou oblasti, kterým rozumím, který se snažím rozvíjet, a v rámci toho se snažím jakoby pracovat pro město. Jiný úvahy tak zatím mě nenapadají. Opravdu ta práce je tak náročná, že se zaměřu na to, co je teďkon v tuhle chvíli.
Děkuji za tyhle ty upřímné odpovědi. Pojďme k tématu, které je vám možná nejhlavnější v té kompetenci nebo sadě kompetencí, které máte definované jako radní, jako první náměstek. Hmm. A to je sociální politika. Ústí nad Labem jako okres, takže nejenom město, ale Ústí nad Labem okres, Ústí nad Labem má na svém území zhruba 18 000 exekucí postižených lidí. Celkově je to 114 000 exekucí a to v celkové hodnotě zhruba za 6 miliard, což jsou pro představu našich diváků zhruba dva rozpočty celého města Ústí nad Labem, protože jeden rozpočet je lehce přes 3 miliardy korun pro letošní nebo i minulý rok. Máte nějaké řešení jako první náměstek, jak se dá s tímhle s tím pohnout směrem k lepšímu? Byly tady akce jako milostivé léto, ale není i nějaká role města v tomto důležitá? Určitě je. My se snažíme pomáhat osvětou a podporou finanční gramotnosti. Proaktivně jsme se zapojili třeba do akce Milostivé léto, kdy všem Ústečanům přišlo do schránky vlastně informace o tom, jak Milostivé léto funguje, jak ho můžou využít ve prospěch eliminace svých dluhů, nějaký postupný řešení ty dluhové pasti. Pořádali jsme řadu workshopů v informačním centru, třeba měli jsme tu odborníka pana Hůleho, zvali jsme veřejnost na různý semináře, publikujeme články v městských novinách i na webu a snažíme se pomáhat i pomocí odboru sociálních služeb, který má svůj v podstatě tým lidí, který jsou schopni, pokud se na ně někdo obrátí, tak pomoct právě i s problematikou dluhů a odkázat ať už třeba na dluhovou poradnu, která funguje na Mírovým náměstí, nebo třeba na poradnu, která je tady v centru při adiktologické ambulanci pro hazardní hráče. Dostávají se tyhle ty informace, které jsou jistě chvályhodné, k těm správným lidem, protože máme tu relativně bohaté čtvrti, ať už je to Klíše, většina centrálního městského obvodu, nebo řekněme ta nejhustěji obydlená, je to Severní terasa, je to valná většina Střekova. V pátek půjdeme třeba za starostkou Neštěmic, kde jistě to pokrytí informacemi není takové, nejenom tedy z města. Právě do těchto lokalit není potřeba směřovat tu pomoc tohoto typu a tu informační pomoc více? Určitě ty pořád je co zlepšovat, to znamená i cesty komunikace k těm ohroženým skupinám. Tak pořád je to téma, který diskutujeme v rámci města. Myslím si, že jsme udělali řadu plošných informačních kampaní. Některé probíhaly například i ve spolupráci s dopravním podnikem, kde jsme využili v podstatě umístění letáku v autobusech, trolejbusech, MHD. Takže musím říct, že samozřejmě ta spolupráce z mého pohledu je dobrá. Je to pak i o tom, že ten člověk, který řeší nějaký problém, tak zase i naopak se snaží tu informaci najít. A já věřím, že kdo chce, tak tu informaci najde, protože ve městě máme velké množství služeb pro lidi v nouzi, nejenom v oblasti dluhového poradenství. A že máme v tomhle tom určitou výhodu jako město, protože ne všude je ta síť takhle zabezpečená. Z rozpočtu pro loňský rok šlo na sociální politiku asi 7,5% celkových výdajů. Je to dostatek? Nemělo by město vynakládat na sociální problematiku více? Protože sociální problémy nejsou právě jenom problémy postižených exekucemi třeba, ale jsou to i nějaké pečovatelské domy nebo domy pro seniory a mnoho dalších institucí. Tak co se týká našeho dotačního programu na sociální služby, vy jste to zmínil, my poskytujeme z rozpočtu města přibližně 10 milionů korun. Pokud jde o srovnání krajských měst, tak jsme asi mezi těmi nejštědřejšími donory oblasti sociálních služeb a máme taky jako město 7 domovů seniorů a pečovatelskou službu, které zřizujeme. To znamená, to je další úloha města v tom zabezpečení a tam jsme opět v celorepublikovém průměru, například pokud se bavíme o lůžkách a kapacitách domovů seniorů,
tak tam jsme zase v tom naprostém popředí. Takže je to samozřejmě práce i našich předchůdců na tom, že zkrátka ta síť je tady kvalitní a dostatečná a naše práce je zjišťovat případný nedostatky a pokoušet se je vylepšovat. Čím to je, že nebo jsou ty peníze vypláceny až třeba v druhé půlce roku, protože já jsem při přípravě na dnešní rozhovor našel, že v tom letošním rozpočtu byly zatím vyčerpána necelá 3%, nebo z toho zatím utraceného z městského rozpočtu byly necelá 3% na sociální politiku. Čím to je, že v březnu jsou to 3% a na konci roku to bude 8%, nebo necelých 8%? Tak pokud jde o dotace, tak tam ty dotace už byly vyplaceny na základě rozhodnutí zastupitelstva. To znamená, my uzavíráme smlouvy průběžně. V tuhle chvíli už by všichni měli mít peníze na účtu nebo mít před podpisem smlouvy o jejich převodu. Snažíme se jako město opravdu tyhle ty dotace nějak nezdržovat a poskytnout je v souladu s dotačním programem co nejvíc, už nejdřív už z kraje roku. Pokud jde o čerpání prostředků směrem k příspěvkovým organizacím, tak tam samozřejmě to plnění nabíhá postupně. A ty domovy potom vlastně někdy v září, když jsou účetní závěrky, tak třeba přichází s žádostí o třeba nějakou další podporu. A to znamená v tom druhý polovině roku, tak zase naplňujeme očekávání, které mají třeba vůči nám domovy pro seniorů. Na naší předvolební debatě v září hodně rezonovalo téma bytů, bytové politiky. A není to poprvé, bylo to už i před 4 roky, nebo 4,5. Fond bytů a bytová politika pro mladé rodiny. Je to věc, která je aktuálně reálná řešit při současných finančních nákladech za tyhle věci a má to řešit spíš ten každý městský obvod nebo celé město, jako myslím magistrát? Určitě je to reálné a nutné řešit. My jsme jako ANO kritizovali privatizaci bytového fondu. Podle nás byla neuvážená a zbrklá. Město se zbavilo vlastně možnosti rozhodovat o určitý i struktuře obyvatel díky tomu, že třeba nemůžeme přímo říct, kdo v těch bytech bude nebo nebude bydlet tím, že jsou v rukách soukromých majitelů. Náš cíl je postupně navyšovat byty, je to v souladu se schválenou strategií rozvoje bytového fondu, kterou jsem předkládal zastupitelstvu v minulém volebním období. Na základě té 10leté strategie tak právě dokončujeme realizaci projektu v ulici Čelakovského, kde bude nově 36 bytů a přistoupíme i ke kompletní rekonstrukci v ulici Hoření a v této části města vzniknou další byty primárně pro potřeby krajské nemocnice a dalších profesí, které nám ve městě chybí. Město zároveň má možnost nějakým způsobem pomáhat lidem v současných krizových dobách, řekněme. Jaké možnosti občané mohou využít k tomu, pokud potřebují vykrýt některé své náklady? Tak my jsme schopni, a je to opět díky týmu zaměstnanců města, primárně teda na odboru sociálních služeb, tak se osobní konzultací věnovat skutečně každému občanovi s jeho specifickým problémem. Jsme schopni podpořit toho občana, když má třeba bytovou nouzi, když řeší nějakou situaci. Teď se to děje například i u seniorů, že potřebují třeba nějakou dávku mimořádné pomoci, tak jsme schopni toho seniora provést tím procesem a umožnit mu potom s nás se připravit na jednání například na úřadu práce. Určitě od toho tu město je a musím říct, že i reference třeba občanů, když se ozývají, jestli byli nebo nebyli spokojeni, tak se ozývají většinou nebo v drtivé většině ti, kteří poděkují za tu pomoc tedy kolegyň nebo kolegů na odboru sociálních služeb.
Ozývají se ale také občané ze Střekova, kteří nejsou úplně spokojení s cenovou politikou v souvislosti s dodávkami tepla v téhle té lokalitě. Jak se dá dlouhodobě, a tady je důležité to slovo dlouhodobě, řešit ten problém, kdy některé části města mají zásadně jinačí způsob dodávek a cenovou politiku dodavatele tepla do jednotlivých domácností? No, je to možná obklikou to ten samý problém. Prostě je to doba, je to problém, který vznikl v té divoké privatizaci. Nějaká skupina podnikatelů koupila prostě teplárnu, která je zdrojem tepla pro Střekov, a v rámci svého podnikatelského jednání nastavuje vstupní cenu tepla takovou, která je mnohem vyšší než třeba kterou dodává polostátní ČEZ. Takže já vidím skutečně jako původ v řadě problémů, kterýma se potýkáme v dobách divoké privatizace. Samozřejmě je to teplo, je to voda, jsou to byty, jsou to i další věci. My určitě... A způsob řešení tohohle? Způsob řešení, pokud jde o teplo, tak to prezentovali zástupci THMU na zastupitelstvu města. My jsme k tomu vydávali i podrobnou tiskovou zprávu jako vedení města. Samozřejmě je to hledání nějakých alternativ a je to snaha případně časem narušit ten monopol, který tam dneska má soukromý dodavatel. Pojďme teď k vyhlášce další, která poměrně vzbudila rozruch. Poté loňské s odpadovým hospodářstvím, to teď byla, řekněme, aktualizace té zrušené protialkoholové vyhlášky. Mě zajímá nejprve, prosím, velmi stručnou odpověď na to, jestli jste se rozhodli tu vyhlášku zavést kvůli nějakému sociálnímu aspektu alkoholu, nějakému, řekněme, poučení veřejnosti, nebo tam byl jiný důvod? My jsme vlastně tu vyhlášku nezaváděli, my jsme ji obnovovali z důvodu, že část té platné vyhlášky byla v rozporu s nálezem Ústavního soudu. Takže my jsme měnili určitý části té předchozí vyhlášky tak, abychom se nedostali do konfliktu se zákonem. A náš cíl samozřejmě bylo řešit veřejný prostor a nějaký extenzivní pití na lavičce, kdy nám chodí stížnosti a občané žádají, aby jsme tenhle typ nějakého rizikového jednání postihovali. Určitě to není namířený proti pořadatelům kulturních akcí, společenských akcí, sportovních akcí. Tam všude platí možnost výjimky plošný a není to ani vůči zahrádkám a před zahrádkám. Takže ani ta situace, ať už před hraničářem nebo v Pivovarské ulici, by neměla být dramatická, protože na ty všechny zóny pamatují právě tyhle ty výjimky. Opoziční návrh, který počítal nejenom s těma dvěma lokalitama, které jste zmiňoval vy, ale zároveň i s městskými sady, a mohlo by se to možná rozšířit i na jiné parkové zóny, kde určitě má pití alkoholu i jenom čistě nějaký společenský rozměr ve smyslu jedné nějaké skleničky něčeho. Opozice hodně zmiňovala deku a víno, tak na tohleto výjimka zřízena nebyla. Ptám se, proč jste neschválili ten opoziční návrh, který právě zmiňoval ty výjimky na Pivovarskou, na Hraničář a na městské sady například? Tak myslím si opravdu, pokud jde o Hraničář a Pivovarskou, tím, že tam jsou ty předzahrádky, tak tam vlastně není problém. Pokud jde o městské sady, tak můžeme vyhodnotit třeba v praxi, jak to v reálu je, protože i v městských sadech evidujeme přestupky charakteru nadměrného pití. Samozřejmě nechceme komplikovat život lidem, kteří chtějí jít na piknik, ale asi je to o tom sledovat v praxi opravdu, která ta část převáží, jestli to bude teda ochrana před tím nadměrným pitím a třeba i v těch městských sadech, anebo jestli bude vůle třeba ty sady v postupem času vyjmout a udělit jim nějakou plošnou výjimku. Mě tady ještě zajímá jeden rozměr, a to je vymahatelnost, protože obě ty vyhlášky, které se změnil, ať ta odpadová, tak ta protialkoholová, mají už
předem od podstaty daný ten problém té vymahatelnosti. Je jasné, že každého, kdo pije na veřejnosti, se nepodaří odchytit, a možná je to i dobře. Je jasné, že všichni nezaplatí poplatek za odpady. Není tohle náhodou namířené jenom proti těm, kterým se ve veřejném prostoru jinak říká poctiví občané? Že zkrátka ten, kdo ví, jak se chovat ve společnosti, bude respektovat tyhle ty vyhlášky, zaplatí za odpady, bude respektovat zákaz pití alkoholu na veřejných prostranstvích, ale ti ostatní budou žít, řekněme, tak jako doposud. Co se týká pravidel, tak platí opravdu pro všechny. Rozumím tomu, že třeba někdy je horší vymahatelnost třeba u nízkopříjmových skupin, ale i vůči nim jsou vlastně procesně vytvořeny všechny kroky k tomu, aby buď to teda tu pokutu zaplatili, nebo se nedopouštěli třeba toho přestupkového jednání. I tohle to si myslím, že je dobrá prevence, protože pokud se bavíme třeba o té problematické části centra města, tak velmi dobře funguje městská policie a velmi dobře je schopná na základě těch vyhlášek postihovat i problematické osoby, které se v tom centru vyskytují. Jaká je ta politika města k ostatním drogám? Já jsem to zmiňoval v upoutávce. Právě často potkávám na ulicích města i členy policie, státní i městské, kteří tam v hloučcích kouří a tohle je vlastně legální, ale kdyby měli plechovku s pivem, tak to legální není. Tak mě možná zajímá, jestli tohle to není opravdu jako nesmyslná strategie nějakého boje proti drogám. Já neříkám svůj názor, jenom se opravdu ptám na otázku. Spíš jde o tu kvalitu veřejného prostoru a samozřejmě tam je zásadní problém to, že někteří obyvatelé opravdu půl dne tráví s petflaškou někde a my jsme konfrontováni s tím, že části obyvatel se to nelíbí a chtějí po nás nějaké řešení vůči těm osobám. Co se týká obecně drogové politiky, já vlastně jsem za Svaz města obcí člen Rady vlády pro koordinaci protidrogové politiky, takže se snažím přenášet teda informace z té národní úrovně i k nám na ten municipální level. A snažíme se, aby například byly eliminovány různý výdejní automaty konopných produktů, kde není certifikace věku. Snažíme se řešit otázku kratomu, podobných nových jakoby látek a předáváme tu praxi z našeho města na tu národní úroveň, aby ta legislativa vycházela z našich potřeb. Já vím, že jsme časově omezeni, jenom vás poprosím ještě velmi stručně o posledních pár otázek ke kultuře a k zahraničí. Jaká je ta role kultury ve městě? Podporuje město kulturu správně? Viděli jsme třeba dotaci pro Ples patriotů 500 000 korun, naopak třeba maturanti musí platit také podobné částky 500 000 za celé maturitní plesy. Neříkám nutně, že musí, ale ten výsledek je nakonec takový, že jim nic jiného často nezbývá. Je ta kultura podporovaná správně podle vás? Tak co se týká kultury, tam jednak teda se zmíním o těch plesech v rámci ceníku kulturního střediska, za který odpovídá teda ředitel příspěvkové organizace, nikoliv město, tak jsem registroval, že do těch ceníků se přidala nebo se přidá nějaká sleva právě pro maturanty, tak aby nějakou část nákladů tak mohli uspořit, což si myslím, že je vstřícný krok vůči studentům. A pokud jde o kulturu obecně, my vycházíme z materiálu, který schválí zastupitelstvo v rámci projednávání rozpočtu. V tom materiálu je položkově dáno, na který části kultury město v tom kalendářním roce poskytne svoje prostředky.
Jenom, promiňte, funguje to tak, že prostě je tam nějaká hromada věcí a řekne se, schválíme to radši všechno, protože tam jsou projekty, které mají opoziční členové, jako třeba Hraničář, Činohrák, to jsou vlastně opoziční bašty, řekněme. Ale zároveň tady máme tyhle akce, které jsem zmiňoval, další, nebo třeba divadlo, které má... Já vás trochu musím zastavit, protože v té kultuře opravdu nejde úplně o politiku. Schválí se to všechno. V těch institucích je jedno úplně, kdo je koho volič, ale tam rozhoduje kvalita toho programu a nějaká veřejná kulturní služba, se tomu říká. Takže my jako město máme velmi erudovanou komisi, její předsedkyní je paní profesorka Kolečková, děkanka FUDu, tak tahle komise vlastně hodnotí soubor žádostí a podle kvality a nějakých zkušeností s těmi žadateli ve smyslu teda jejich vyúčtování a dodržování těch pravidel dotačních programů, tak ta komise navrhuje návrhy částek a zastupitelstvo tyhle návrhy v 95 a více procentech akceptuje. Takže to je skutečně profesionální přístup z mýho pohledu a já jsem rád, že vlastně kolegové vždycky podporovali v radě kulturu a že se snaží uchovat její rozpočet a nebo ho i případně v čase navyšovat. Proč nemáte jako radní pro kulturu v kompetenci i divadlo? Tak to je historicky, já vlastně v tom minulém období, kdy se kolegové z Proústí rozhodli, že nebudou chtít participovat na vedení města, odešli z koalice, tak jsem vlastně převzal kulturní středisko. Tehdy to byl takový trochu horkej brambor, protože tehdejší kolega v podstatě připravil materiál, který říkal, buď toto kulturní středisko zrušíme, nebo ho necháme, nebo ho sloučíme s DDM. Já jsem říkal, že to středisko musí mít jasnou vizi a že je to tak významná instituce, že ho nemůžeme ani rušit, ani spojovat. Takže vlastně jsme udělali konkurs, vybrali jsme z mýho pohledu velmi kompetentního ředitele kulturního střediska a kulturní středisko dneska vlastně navyšuje program a já se mu věnuju ve spolupráci s ostatníma, protože v tom vidím velký potenciál i třeba ve vztahu k dotaci, kterou město získalo taky díky spolupráci nebo práci kulturního střediska na kompletní rekonstrukci sálu B. Mhm. A abych se vrátil k vaší otázce, to divadlo už tehdy bylo vlastně v kompetenci jiného radního, takže celá řada těch věcí vlastně přešla z toho minulého období do stávajícího. Takže divadlo řeší kolegové v radě, já řeším kulturní středisko. Je vidět, že vaše agenda je velice obsáhlá. Měl jsem tady ještě bod zahraničí, ale věřím, že se k němu někdy do budoucna dostaneme a i o kultuře by se dalo mluvit ještě desítky minut. Mnohokrát děkuju za rozhovor. Tomáš Vlach, první náměstek primátora, byl naším hostem. Já moc děkuju za pozvání a jsem rád, že jsme se mohli takhle potkat u tohohle rozhovoru. Děkujeme. Mějte se hezky, naschledanou. Děkuju. Děkujeme, že jste dokoukali až sem, no a pokud se vám tohle video líbilo, zanechte nám tady prosím like nebo nějaký pozitivní komentář. No a pokud jste na YouTube, můžete video odebírat dole pod videem, tam je tlačítko odeběr a také zvonečku, aby vám další video neuniklo. No a sledujte nás na všech našich sociálních sítích, YouTube, Facebooku, Twitteru, Instagramu a do budoucna i TikToku. Mějte se moc hezky, my jsme Mladí v dění a těšíme se na další setkání u dalších videí.